Vztahy a osobní rozvoj. Zvu si sem hosty, kteří jsou velmi inspirativní a jsou experti ve svém oboru. Můžete se těšit na zajímavá, inspirativní témata, jelikož podcast je edukační a mým cílem je, aby vás právě témata vzdělávala a posouvala k vašemu lepšímu já. Krásný dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího speciálního dílu podcastu Money on Air ze zlínského barcampu. A dnes, ač nepřednášela, tak přesto je tady Erika Eliášová. Eri, moc tě tady vítám. Ahoj, díky za pozvání, jsem tady teda z pozice vlastně návštěvníka dneska. Což je úplně super. Minulý rok jsi tady vlastně přednášela a dneska mám tu čest tě vyspovídat, takže moc děkuju za to, že mě i posluchačům věnuješ pár minut. A já možná jenom zlehka představím, že jsi majitelka velmi úspěšného e-shopu Erika Fashion. A co ještě dalšího bychom mohli o tobě říci? Už bychom tě mohli nazvat i influencerkou? Máš to slovo ráda? Mně to slovo vůbec nevadí, protože si myslím, že je skvělý, když někdo může říct, že má vliv a když má dobrý vliv, já věřím, že mám dobrý vliv nějakým způsobem, takže já se určitě, jako mě to slovo nějak neuráží, ale asi bych u sebe ještě řekla možná, že se, nevím, ráda pomáhám zvířatům, že na to manžel mi vždycky vynadá. Říká, proč jsi zase v tom podcastu neřekla něco o tom, jak moc pomáháš zvířatům. Takže jsem si řekla, že to musím víc říkat a víc tím inspirovat, aby lidi věděli, že ten život není jenom o tom jako podnikat, dělat biznis a jet z hard sell, ale i o tom, že když bereme, tak musíme někde i dávat. Takže to jsem si dala za úkol. Tak teď jsem se ho splnila. Musíme jí pomáhat. Krásné. Takže zvířátka, to je to, kde pomáháš, ale samozřejmě i různě jinde. A když se vrátíme úplně zpátky na ten začátek, kde se zrodil nápad podnikat? Jak to u tebe všechno celé začalo? Jseš třeba z podnikatelské rodiny? Já nejsem z podnikatelské rodiny, ale já si myslím, že někdo, nebo respektive, když to vezmu podle sebe, tak já mám asi v sobě nějakou tendenci vzít nějakou věc a udělat ji malinko lepší. A jakoukoliv práci jsem někde dělala, ať už jsem brigádničila někde v restauraci nebo kdekoliv, tak já jsem si neskromně vždycky myslela, že bych to udělala určitě o něco líp, takže bych chtěla mít svou kavárnu, tam bych dělala lepší kafe, já bych to udělala celý jinak. A to si myslím, že je takový to, co tě potom nutí a tu věc dělat. Jako já obecně si myslím, že jako disciplína podnikání není zase tak jako stará záležitost, že jo, zase jako já myslím, že spíš běžnější je, nebo takhle, naopak, podnikání je podle mě úplně tradiční záležitost. Že vlastně naopak až od průmyslové revoluce, já jsem to trošku prodělala, od průmyslové revoluce teprve je tady nějaký zaměstnanecký poměr, ale když se vzpomeneš na to, jak to bylo v historii, nebo vzpomeneš, když se podívám na to, jak to bylo, že lidi prodávali vajíčka na trhu, fungovalo si nějakým barterem, dneska se mu říká barter, že když prostě lidi směňovali, směnný obchod, tak vlastně všichni podnikali. Každý trhovec, každý, kdo měl doma farmu nebo prodával, změnili si mezi sebou, tak všichni byli podnikatelé a dneska je podnikatel něco wow. Ale já si myslím, že prostě reálně jako všichni jsou ve své podstatě podnikatelé a všichni vlastně, jak to mám říct, děláme biznis i ve svých běžných životech. Pořád něco takového děláme, takže jako pro mě je úplně přirozený, že dělám nějakou věc a když ji dělám dlouho a dobře, kontinuálně, tak se pak objeví někdo, kdo by chtěl mít takovou, jako ji mám já a je ochotný mi za to zaplatit. A pak najednou někdo řekne, to je podnikání. Za mě to je úplně normální věc, prostě takhle funguje jako by můj život. A někdo třeba to má nalajnovaný, takže chce jít, se nechat zaměstnat, chce mít klid, chce mít potom, nevím, čas se věnovat rodině a to jako samozřejmě taky super cesta, proč ne, ale jako stejně nevím, prostě já to vůbec jako neseparuju. Vůbec neříkám tohle podnikání, tohle není podnikání. Prostě nikdy jsem se neřekla, chci být podnikatelka. Prostě dělám, co umím a dělám to tak, jak to umím. Nejlíp. Asi tak. Super. Já myslím, že jsi narážela na to, že každý se musíme umět prodat a Češi obecně se úplně moc prodat neumí. A myslím si, že mladí podnikatelé a influenceři už možná ty mýty lehce boří, protože se inspirují v zahraničí. Inspiruje tebe někdo ze zahraničí aktuálně, anebo třeba v minulosti? Já určitě nemám nějakou jednu výraznou personu, která by mě inspirovala. Možná třeba moje inspirace, můj manžel. Ono to zní jako klišé, ale on je fakt skvělej, mimochodem. Ale jestli mi to říká moc nahlas. Ale jako reálně, nevím, nenapadá mě teďka asi nikdo, protože já mám
mám jeden problém a to je ten, že když je někdo hodně úspěšný, tak já už to jako vzor nemám, protože pro mě už je taková propast mezi náma, že já už nevnímám jako vzor třeba nevím, teď doufám, že se nikoho nedotknu, jo, ale třeba dneska je tady Dalibor Cicmán, já ho mám hrozně ráda, je superový, ráda ho sleduju a je to úžasný československý biznesový příběh a ještě bude, ale jako vůbec to nevnímám jako něco, do čeho já se chci fitovat, než bych neměla ambice, ale pro mě už je to strašně obrovský. Pro mě už jako já jako znám své limity, takže mě vlastně nemůžu říct, že tohle by mě úplně extra inspirovalo, protože ty příběhy už jsou strašně rozdílný. Takže jako nemám vyloženě takovýhle jako ikony. Prostě pro mě je důležitý být jako lepší, než prostě jsme byli minulý rok, tak být pořád lepší, být lepší, než jsem byla včera a takhle to posouvat spíš sama sebe, než jako si vzít vzor a teďka jako se fitovat do nějaký podoby toho vzoru, no. Rozumím, jet pořád dál. Kde bereš energii na to všechno, nejenom do podnikání, ale vůbec? Já tě mám zafixovanou jako velmi energickou dámu. Tak kde bereš, kde se čerpáš vlastně a kde dobíjíš baterky? Vůbec nevím. Vůbec netuším. Podle mě nikdo ji má, nikdo ji nemá. A vím, jak vypadám, když ji nemám. A to se mi stane, když právě se taky vybiju baterky někde na akci. Mám jako ráda lidi, takže ráda se povídám, ráda poslouchám, ráda jim mluvím, mám ráda ten prostě společenský šum, ale pak přijdu domů a jsem jako vybitá. Takže mám nějaký limit, ale prostě nevím, asi mě nabíjí zase jako jiný lidi. Nevím, fakt nedokážu asi odpovědět. Jako... A nějaké třeba aktivity nebo koníčky, nebo co tě ještě baví třeba mimo podnikání, nebo co podnikáte s manželem? No, to je těžký. Hele, rádi cestujeme, ale to má rád každý, takže to není nic neobvyklého. Hrajeme badminton občas a pak ty pejsky mám. Já dělám hrozně věci, já dělám ty své sociální sítě. A ono to je tak strašně různorodý, že vlastně pořád děláš něco jiného. Chodíme na různé akce, pořád networkingujeme, učíme se a já jako vlastně vůbec nevím, kam bych to narvala, kdybych ještě chtěla mít nějaký koníček. Já to prostě nemám ani reálně kam dát. Jako možná to je špatný time management, nevím, ale mě to prostě takhle jako i vyhovuje. To je hektický. Super. Mě to prostě vyhovuje, no. A když jsme u těch sociálních sítí, tak bohužel tam jsou i nějaké hejty, tak jak se vypořádáváš s nějakými hejtry a vůbec s nějakými negativními zprávami, co třeba občas chodí? Už jsem pochopila, že to k tomu patří, že to tak musí být, ale nejsem moc ochotná se s tím smířit, ale ne kvůli tomu, že mě by se to dotýkalo, mě to jako neubližuje už dávno, protože jsem nějakým způsobem se sebou srovnaná, ale spíš jako mě asi vadí to chování v tom digitálním prostředí. Mě vlastně asi jako vadí to, že potkáš člověka na ulici a je milej a potom ten stejný člověk jde na ty sociální sítě a vybije si tam nějaký svůj prostě komplex. Tohle mě jako vadí a tohle bych byla ráda, kdyby se změnilo, ale nevím, jestli se to nikdy podaří. Možná nějakou regulací té anonymity na internetu, fakt nevím. To je asi otázka budoucnosti, ale tohle jediný mi vadí. Mně nevadí ty hejty namířený na mě, protože já se znám, já vím, jak to je a vím, že oni neví. Takže jako těžko to člověk může vlastně brát osobně, když se neznáte, ale spíš jenom mi vadí to chování v tom digitálním prostředí a dělám, co já můžu pro to udělat. Můžu edukovat lidi, můžu občas někoho vyvěsit na nástěnku hanby a ukazovat, takhle se to dělat nemá, takže občas jsem vnímaná jako taková paničelka, ale prostě nevím, jako snad se to změní, snad ty lidi na sebe budou hodnější a myslím si, že to všechno vychází z nějaký jako nespokojenosti společnosti. Já věřím na to, že když člověk bude spokojený a nebude řešit jako nějaký svoje prostě nevím, asi možná i existenční problémy, tak to vyřeší spoustu věcí od politiky až po přesně to chování v tom digitálním prostředí, ale i od toho, aby třeba lidi nenabíhali na nějaký populismus a takovéhle věci. Myslím si, že problém je to, že se lidi nemají dostatečně dobře. Že potom jako nadávají na ten svět a přenáší zodpovědnost na to, že za to může někdo jakoby jiný. No. A to potom z toho jsou i ty hejty. Že takový to jako schodíme dalšího, protože já jsem nízko, tak aby on byl stejně nízko jako já. Tak to je blbý, no. Já myslím, že i ti lidé si neuvědomují, že je to nějaká jejich digitální vizitka a že právě přesně v tom světě osobním by si tohle vůbec nedovolili, protože by měli strach nebo nějaké obavy. No. Ale tady tím, že je to jakoby tak jednoduché, tak si na to troufnou. A později si jim to třeba může nějak vrátit, nebo samozřejmě tu aktivitu vidí a i jiní, pokud ten profil není nějaký čistě prázdný. Že ale je to hrozná škoda, protože my třeba i když hajrujeme lidi, tak já se vždycky koukám na ty lidi na sociální sítě. Já chci vědět, jak ten člověk žije. Já nebudu někoho samozřejmě diskriminovat, ale chci si vybrat lidi podle toho, jak fungujou, protože to, jak fungují v
osobním životě, tak podle toho potom funguje i v tom pracovním. Takže pokud jako já bych viděla, že ten člověk jde a píše nějaký hejty nikam, nebo se dohaduje s někým v nějaký diskuzi, abych v životě jakého člověka toxického okolo sebe nechtěla. Jo. A to prostě, já nevím, je to věc, ze kterou, když člověk sám jako s tím nezabojuje. Blbý je, že lidi se jako neuvědomujou, že všema tady těma věcma, i když je nikdo u toho nevidí, tak je to definuje. Tak jim to kazí život. Oni se dávají do hlavy ty hnusné věci, které potom jim jako strašně znekvalitňují život. A mě to přijde hrozně líto, protože si říkám, tak vy se do prčic nemáte rádi. Jako já třeba jsem se nenarodila, ty říkáš, jsem jako energická, možná třeba na tebe působím asi pozitivně, protože se na mě vždycky usmíváš, když tě vidím, ale jako reálně já jsem se nenarodila jako žádný sluníčko. Já jsem docela pindací typ, já pořád pindám, já jsem taká nadávací, mě furt něco vadí, já teďka na tu politiku a tohle, takže taky jsem pindací. A vím, že to je protivný, tak s tím do prčic něco dělám. Prostě makám na tom, abych taková nebyla, protože vím, že to je protivný. Ale jako proč nemají jako jiní lidi taky tu sebereflexi? Jako mám se ráda, chci se změnit, chci, abych byla příjemnější lidem, tak prostě s tím musím pracovat. Tak no, ale to jsme zase u toho, že když by lidi nemuseli řešit, kde vemou na složenky, tak by potom mohli řešit tyhle ty v uvozovkách šlechetnější myšlenky ve stylu, jak budu lepší člověk. Zase jsme u toho prostě, no. Ale to je otázka za milion, proč lidi nemají větší sebereflexy a chtěla bych na ně jako znát odpověď, protože taky už jsem se s nějakou situací, kdy jsem si tuhle otázku jako položila, tak setkala a nevím, protože člověk hodnotí ostatní podle sebe, maličko asi vždycky bude a když my tu sebereflexi máme, taky paradoxně očekáváme i u těch druhých a ona tam třeba není, nebo není v takové míře. A ještě zmínila vlastně propojení osobního a pracovního života, tak kdybych na to mohla navázat, tak na sítích je patrné, že udržujete doma takový minimalistický styl, máte rádi minimalismus. Jak se vám v tom bydlí? Nepřijde vám to třeba málo jako obydlené nebo zabydlené, nebo jak to říct? A vůbec ten přístup k tomu minimalismu, jestli ti i pomáhá v podnikání, jestli by se rozvedla. Ale co se týče těch vizuálních věcí, tak tam platí to, že co konzumuješ, to vytváříš. A občas se stane, že třeba někdo, klidně, nevím, posluchači, podívejte se na můj Instagram, tam asi pochytíte, o čem se bavíme. Pro mě to není nic jako extra, protože já tyhle věci vnímám. Takže já třeba čerpám inspiraci třeba na Pinterestu a mě tam nic jiného neskáče. Takže já tím, že prostě vidím jenom tohle a tím, že to je nějaký jako design, nějaký druh designu nebo nějaký směr, tak já si ani neumím představit, že bych si třeba barák udělala jinak. A to je tak, jako, že jiní lidi zase konzumují něco jiného a ty se neumí představit, že bys to taky udělali jinak. Takže je to strašně zvláštní. A myslím si, že jako otázka celkově vkusu je o tom, co vidíš a kolik toho vidíš. Protože když nemáš porovnání, pokud budeš chodit jenom po kamarádkách, který všichni mají doma, nevím, palubky na zdi, tak budeš prostě taky pro tebe normální palubky na zdi. Nebo všichni budou mít stolek z IKEA, tak pro tebe taky bude jako vlastně žádoucí mít jako stolek z IKEA. A to je to jako v pohodě. Já jenom říkám, že jako já nemůžu po nikom chtít, aby pochopil něco, co třeba nikdy neviděl. To je prostě tak. Ale co se týče toho minimalismu, tak já mám ty pejsky, když bych to ještě jako uvedla do kontextu, tak oni pouštějí všude chlupy a já prostě nechci mít nikdy chlupy, takže všechno, co máme doma a ještě čůraj. Oni jako jsou schopní jít a zvednout na něco nohu, takže my to musíme mít tak, aby se to dalo dobře uklízet, aby se dalo dobře vysávat, aby se pustil nějaký robot, který to všechno vysaje, aby nebyla textilní sedačka, takže ono to potom působí jako takhle ve finále, ale reálně já miluju, když mě nic nepřikáží ve voku. Já nesnáším třeba i jako nějaký vizuální jako smog nebo grafický smog, jako grafity nebo takový to, já prostě miluji krásný interiéry, exteriéry. Já jsem na to fakt jako ujetá, no. A nikdo by řekl, že to není krásný. Pro mě jo, ale to je důležité, aby jsme každý to měl doma tak, jak chceme a cítili jsme se tam dobře. Takže já miluji ozvěnu, miluji vysoký stropy, miluji prostě to, že nikdy nic není. Mě to jako dělá jako klid na duši. A bylo to tak vždy, i třeba v dětství vyrůstala vlastně v takovém třeba podobném prostředí, anebo naopak odlišném a proto tě to táhne tímto směrem? Moje mamka měla vždycky ráda hezký věci, ale určitě to nebyla minimalistka. Určitě jako měla nějaký poličky s nějakýma věcma a já jsem takováhle nebyla určitě vždycky, ale čím víc mám toho v hlavě, tak tím méně toho chci mít na očích. Takže já si myslím, že to je nějaká evoluce, nějakého vkusu, je to i tím, že přesně jako konzumuješ prostě nějaký designové věci, tak už ti nedává smysl, proč bys měla mít něco, co prostě mají všichni, nechceš to. Nevím, je to prostě evoluce nějaká, vizuální.
A taky se říká, že když má člověk uklizeno doma, tak má uklizeno i v hlavě a obráceně, tak jestli i v tomto ti to třeba pomáhá se potom lépe pracovně soustředit. Tak tím, že se tam cítím dobře, tak asi to bude mít tuhle konsekvenci. No. Takže asi jo, určitě jo, pomáhá to. A když ještě zabředneme do těch sítí, jak to všechno zvládáš? Máš třeba nějakou rutinu, jak natáčíš, kdy to postuješ? Máš svůj tým, který ti pomáhá? Nemám. Je tam toho hrozně moc. Je tam toho moc. Hele, na osobní sítě nemám nic, na Erika Fashion samozřejmě ano, na osobní nic, ale každý den si říkám, že si tu rutinu udělám, protože vždycky je něco, co musím zanedbat. Jo? A já si vždycky říkám, hele, musím si to nastavit, že každý den od 11 do 1 se budu věnovat jenom výhradně sociálním sítím. Ještě jsem to neudělala, ale věřím, že by mi to hrozně pomohlo, protože potom já mám ještě takový jako problém, že spousta lidí, když postuje nějaký posty, storíčka, cokoliv, tak jedou jako real time. A já prostě si chci užít ten čas s těma lidma. Já jsme zrovna tady byli teďka dole s kamarádama, že jste měli přednášku a říkám Martin, hele, postneš to teďka, budeš postovat? A říkám ne. A on tak to postně. Říkám, hele, já si chci teď být tady s váma. Já chci tady být s váma, užít si ten čas, protože já s váma jsem hrozně málo. A vlastně to dává smysl, že jo, protože ty potom se věnuješ tomu, co lidi ti na to reagujou a prostě na to trvá prostě nějakou dobu. A já nechci tím být omezená, nechci být, jak to mám říct, nechci být jako dokumentaristka svýho života real time. Já chci jenom sdílet, ale ne, když je teď ten čas, že si to mám užít. No. Prostě žít v té přítomnosti a opravdu uvědomovat si, že být s přáteli a soustředit se na ně vlastně úplně face to face je velmi důležité. A to je to ono, že jo, to je ten život. A je už 35, jo, jako začínám zjišťovat, jsou všichni mladší, než jsem já. Dobře, tak není mi 70, OK, z 50 by říkala, že ten děje 35, to je nádherný. Ale zase pro mě to jako už je dost, že jo, protože to je nejvíc, co mi kdy bylo. Takže je to dost vlastně. Skvělý. A když se vrátíme teďka zase do toho podnikání zpátky, tak co třeba aktuálně teďka máte za výzvy, co plánujete, co chystáte? Hele, my plánujeme se udržet na trhu. Jako je to teďka, je to i blbý, nebo blbý to není, je to upřímný. Prostě my v té velikosti, co máme, tak my vlastně jsme nejmenší mezi největšíma. Bohužel my už nejsme jako ve fázi, kdy nám konkurují malý e-shopy. My jsme ve fázi, kdy nám přibírají zákazníci prostě e-shopy jako, nebo přibírají, možná my jim bereme zákazníky, jo. About You, Zalando, Zoot, všechny tyhle velký plus, tady je nějaký vstup toho Temu, Shein a to prostě je všechno obrovská konkurence pro nás. Takže my vlastně bojujeme s těma největšíma. Takže jako je to těžký a bude to těžký, takže bojujeme, makáme a snažíme prostě se držet jako při životě, no. A myslíš, že ten klíč bude ten brand a hodně budování vlastně té značky, kterou už samozřejmě myslím, že v povědomí na československém trhu jako je, tak jestli tady bude ten klíč, nebo třeba plánujete ještě nějakou jinou strategii? Když to vezmu úplně racionálně, tak si myslím, že brand je jedna věc, určitě to pomáhá, ale myslím si, že je nejdůležitější na tom, když něco prodáváš, že mít to, co ty zákazníci chtějí. Takhle jednoduchý to je. Ty prostě musíš mít to, co oni chtějí a pak oni to koupí. Jako ty můžeš mít krásný brand, ale když budeš mít šaty, který se zákazníci nelíbí, tak ona to stejně nekoupí kvůli tomu, že má ráda tvůj brand. Ona to radši koupí jinde. A takhle jednoduchý za mě to je. Prostě ty se musíš co nejvíc trefit tomu zákazníkovi do vkusu. No a potom, co máme my jako výhodu, ne teda asi oproti těm jako ryze jakoby českým e-shopům, nebo ty, co tady hodně figurují, nebo jsou jako v České republice, tak asi ne, ale oproti těm zahraničním, tak prostě jsou nějaký zákaznický servis, rychlost dodání, to, že máme obchod v Praze, kde si můžou zákazníci vyzkoušet, máme s nimi nějaký touchpoint, můžeme s nimi komunikovat, tak tyhle všechny výhody my se snažíme nějakým způsobem posilovat a tohle si myslím, že je zásadní, ta lokálnost. No, ale tyhle dvě věci, prostě bez kterých to jakoby nejde. No. A ještě kdybychom zabředli do dodavatelského procesu, kdybys třeba zmínila, odkud máte dodavatele a jak vlastně funguje třeba celá ta logistika? Hele, my se snažíme mít dodavatel co nejvíc Evropské unie, protože už jsem pochopila, že lidi to začínají hodně řešit, odkud to zboží je. Bohužel ne všechny produkty se dají kvalitně vyrobit v Evropské unii, protože co si třeba málo lidí uvědomuje, je to, že jsou nějaké technologie na něco a třeba když
půjdu úplně jako do hloubky, protože moje kamarádka měla textilku, takže vím, tak když chceš koupit jeden stroj, který ti třeba vytváří jenom střihy, tak ten stojí třeba 5 milionů korun a má ho jediná v celé České republice. Tak to funguje. Takže lidi si myslí, že to je o tom, že půjdeš a něco jako ušiješ. Dobře, tak když prodáš asi 50 kusů něčeho měsíčně, tak ti to tu asi někdo ušije. Když prodáš jako 500 kusů měsíčně něčeho, tak už ti to někdo takhle neušije, anebo to bude hrozně drahý. A tím, že my máme nějakou cenovou relaci, tak my si tak jako nemůžeme dovolit to vyrábět. Tady to prostě hrozně drahý, ale to je jasný. Ale spíš jako je tady ten tlak na to, odkud to je, a je to pochopitelně, je to v pořádku, takže my se snažíme co nejvíc mít z Evropské unie, mít to pod svým brandem, takže aktuálně třeba 70% naší nabídky už je prostě výroba Erika Fashion, vyrábíme to převážně v Itálii, občas je to Francie a zbytek máme tak jako různě po světě, ale i jako Asie, protože fakt třeba džíny, bunda, všechny takové jako lepší věci, tak ty prostě se nedají v Evropské unii jako jen tak vyrobit. A už vůbec ne v té cenové relaci, ve které my prodáváme. No. Ale vždycky říkám, hele, ten tlak tam je, ale jak jde? Ono to totiž všechno není měřený stejným metrem, že jo? Na iPhony tlaky nejsou. To je všem úplně jedno, že to je vyrobený v Číně. Na auta, na cokoliv, všechno, co máme doma od hrnců až po, nevím, dlaždičky, všechno prostě je vlastně z Asie, ale vždycky tlak je jenom na to, co jde vidět. Takže jak jsme se bavili o tom osobním brandu, tak tím, že člověk jde vidět a dává v šanc tu svou tvář, tak vždycky je za to takováhle ta dáň, že prostě hold, tam je vždycky takováhle jako, takový feedback prostě, no, tak... Když jdeš vidět, tak hold, musíš být transparentní. Takže snažíme se mít co nejvíc Evropské unie, i když si nemyslím, že to je jakoby bůh jaký, jako za mě to není bůh jaký benefit, ale zákazníci to prostě vyžadujou. A jak třeba pracujete právě s těmi zpětnými vazbami ve vztahu k tomu, co jde aktuálně na dračku, jaké produkty reagujete na to, případně třeba jak rychle? Hele, my ten náš biznis se snažíme co nejvíc škálovat tak, že hledáme bestsellery. My tomu říkáme, že my vlastně hledáme bestsellery. To znamená, že my máme strašně moc různých produktů, ale ne zas po tolika kusek a hledáme to, co bude ten top seller, to, co třeba potom jako ekonomický pojem říká se tomu dojná kráva, ano. Což zní zvláštně, ale je to tak. A hledáme tu krávu, kterou potom budeme třeba pár let dojit. Že to zní hrozně, ale jakoby je to pravda. Jo, já znám to rozdělení. Ano. A tohle je to, co jakoby je náš úkol. A my to takhle jako vnímáme. Myslím si, že jako v módě to tak prostě funguje. My opravdu máme několik vlajkových produktů, který už prodáváme třeba 10 let. Jako bez srandy. A nebudu ti říkat, jaký, já nechci, to bych byla sama proti sobě, ale jsou takový produkty. Nestárnoucí, nadčasový, evergreeny a jsou skvělý a nosím je taky. A vylepšujeme je mimochodem. Jo, takže my vždycky si vezmeme na paškál ten produkt a teďka furt tlačíme na to výrobce, tady nám to udělí líp, tohle nám udělej líp. A samozřejmě tlačíme jakoby i na marži, aby to bylo lepší v rámci nějakého objemu. A to jsou ty naše jakoby věci, na kterých jakoby to celý stojí. Je to těžká disciplína. Je to hrozná alchymie a celkově podnikání v e-commerce vůbec nechápu, že je schopný. To jenom člověk, který v tom nikdy nebyl, může říct, jo, teď on na to jenom koupí, nafotí a prodá. Tohle člověk, který v tom byl, i kdyby týden, by tohle v životě nemohl říct, protože ty musíš být právník, účetní, markeťák, PPCčkář, šéf, lídr, motivátor. Ty musíš být úplně všechno. A ještě budovat osobní brand, protože to všichni vyžadujou. A ještě odpovídat na tohle, ještě se věnovat každému zákazníkovi. Není to sranda. Ale je dobrý, já se nestěžuji, já jsem si to vybrala, jenom jsem maličko hajsava na to, když někdo říká, na to jenom koupí, nafotí a prodá. Tak proto to určitě dělá každý. No, ale pak je taky důležitý se dívat na to, jak dobře to dělá, že jo? A porovnávat opravdu jabka s jabkama, jo. A ne hrušky s jabkama. Ale hele, nejde to, kdyby mě to nebavilo, tak bych to už dávno nedělala. Mě to prostě baví. Jo, já myslím, že to jde vidět i cítit. Tak možná na závěr nějakou radu 2, kterou bys tak od srdce chtěla vzkázat, ať už třeba začínajícím podnikatelům nebo jenom tady studentům ve Zlíně, proč by se měli rozhodnout pro to podnikání, protože je to opravdu těžký a je potřeba si říct, že je to těžký, takže to není pro každého. Tak motivace na závěr. No, nevím, jestli to bude motivace, protože nechci, aby to byla toxická a nezdravá motivace. Takže spíš hodnotit nějaké svoje limity, říct si opravdu, co chci, kdo jsem a kde chci být. A pokud chci být v pohodlí, v komfortu, chci mít jistoty, tak vím, že pro mě podnikání není. Pokud jsem ochotný jít do nějakého dobrodružství, zariskovat, vím, že chci pro to udělat maximum, tak pro toho podnikání bude. Ale vždycky, já si stejně, je to klišé, ale já pořád věřím na to, že to
pravý podnikání by mělo vycházet z toho, co miluješ, z té činnosti, kterou miluješ. Já vím, že je to furt omílaný dokola, ale jako všechny klišé vznikly tak, že jako je to prostě, ty klišé jsou největší pravda za mě. Takže dělejte, co milujete, dělejte to hodně, dělejte to dobře, až to budete dělat tak dobře, že budete v tom jedni z nejlepších, tak lidi vám za to budou dobře platit. A jste podnikatel. Krásné, super na závěr. Já myslím, že to byla ideální tečka závěrem dnešního dne. Já moc děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání a že tady můžu být. Skvělý, já se budu těšit, že třeba budeme mít další příležitost pohovořit a přeju ti, ať se tobě i celé firmě a samozřejmě kolegyním, kolegům tvým daří a posouváte to dále, ať zvládnete všechny překážky v e-commerce, že jich bude, ale určitě o vás ještě hodně uslyšíme, to si myslím. To moc doufám. Děkuju moc a krásný den. Děkuju taky a přátelé, já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu podcastu Money on Air. Mějte se krásně, ahoj. Všechny epizody podcastu Money on Air si můžete poslechnout na YouTube channelu Money on Air, také na Spotify a Apple a Google Podcasts. Nezapomeňte díly komentovat, sdílet a inspirovat se. Je něco, na co jsem se nezeptala? Dejte vědět do komentáře pod videem.